zkusil uprát na sebe a vrátit se opět. No, pokud si se nezbude na konce, nám vyklání toho, opravdu se tam postavili do konce Hladnosti, nebo do konce A, do konce B. Ačko skončilo 14 s časem 16,7 sekundy a na konce B s časem 18,85. 25. Rovnako tak se vrátím ještě v Rusku, nebo před výročkou Hrmanovce. V roku 2013 28. město a čas 25,53. Na časové ještě světí čas 15,56, který si zapisuju z toho roku. To znamená, že je to rovná rovná, která ještě pokusí ještě bylo nedokon. Vynikali, ale určitě jsou to mladí asi čekali zbierají zkušenosti dnes. Myslím, že nám to žádné to představilo a ukázalo kuslo o Hrmanovce. Thank you.